úprava mimoúrovňové křižovatky Bulhar, úprava povrchu komunikace Wilsonova a úprava dilatační spáry nad hlavním nádražím. To jsou tři hlavní části, které způsobují problémy ve Wilsonově ulici a na nejrušnější pražské mimoúrovňové křižovatce u Bulhara. Tyto tři stavební akce koordinujeme tak, aby jsme omezili ten provoz co nejméně. Nyní jsme se dohodli se silničním správním úřadem, že necháme otevřené dva jízdní pruhy směrem z centra, to znamená na Prahu 7. Řidiči zde projíždějí stavbou, proto apelujeme na zvýšenou opatrnost, protože je tam snížená obrusná vrstva o 5 cm. Navíc veškeré práce, které by jakýmkoliv způsobem mohly narušit provoz, budou dělány mimo dopravní špičku. V hlavních dopravních špičkách by měly jezdit dva jízdní pruhy směrem z centra a jeden jízdní pruh do centra. Na opravy mají vliv ale i hlukové nebo prachové normy. Samozřejmě je potřeba vědět, že v Praze jsme omezení možností pracovat v noci, to nám hygienické předpisy neumožňují, ale snažíme se prodloužit směny maximálně a zkrátit tím opravy všech ulic. A druhým důvodem je i kvalita prací, protože ne všechny práce lze provádět v noci. Technická správa komunikací nyní jedná o zkrácení termínu oprav. Kromě lidského faktoru mají na brzké dokončení vliv i nevyzpytatelné povětrnostní podmínky. Lukáš Kubát, Televize Praha.